Čau, vítám vás u dnešního jubilejního prvního One Man Castu. Dnes se řekneme, jak celý tenhle podcast bude nějak probíhat, o čem bude a tak rovnou na začátek chci říct, ne, není to nic společný s Kazmou, nechtěl jsem ho nějak kopírovat nebo něco. První mě napadlo One Man Cast a pak mi vlastně došlo, že Kazma dělá One Man Show ale nemá to nic společný s ním, nemá to být žádná parodie, je to prostě shoda náhod. Každý díl bude jiný. Bude jiný v tématu, bude jiný v tom, jestli bude dialog, monolog, pokud nevíte, co tohle znamená. Monolog znamená, že budu mluvit jenom já sám s váma, prostě budu povídat nějaký různé blbosti a dialog bude s nějakým hostem. Myslím, že těch monologů bude víc než dialogů, ale budu se snažit domluvit i ty dialogy. Hlavní témata budou u každého dílu jiný. Budou ty témata u monologů. E, jako první bude nejspíš YouTube nebo cestování. To budou první dva díly monologu. A v dialogu bude každý, každý díl bude v dialogu pět otázek na random téma, který, o kterém host nebude vědět taky tady bude tradice o tom, že se vždycky v každém dialogu zeptám hosta, kde na světě byl nejdále. Já jsem třeba byl v Austrálii, proto řeknu, že jsem byl v Austrálii, ale o tom si popovídáme, když tak v cestovním díle One Man Castu. Tenhle podcast můžete poslouchat na Spotify a YouTube Music. Můžete mi klidně nějak dát zpětnou vazbu na YouTube asi nějakým komentářem, jestli bych to neměl rozšířit a to jsou taky dvě nejpoužívanější média. I jsem se vás na to ptal na svém Instagramu. Určitě mi můžete psát různé otázky ohledně cestování a ohledně YouTube, což budou samozřejmě dvě hlavní témata. V dalších dílech monologu. Taky mi můžete napsat. S kým by měl být příští podcast. A asi tak. Takže já doufám, že se vám nějak trochu líbil. Tenhle ten uváděcí monolog. Um, tohle je jenom uvítání. Jenom takový trailer. Co se bude všechno dít. No a my se uslyšíme u dalšího podcastu. Mějte se a čau čau.